Minulý týden jsem zachránil konečně perlu, ale dneska musíme zachránit kompletně celý křupavý krab. Vůbec totálně nechápu, jak mám sakra zachránit celou restauraci. Věděl, že naše videjka zase ze SpongeBoba a lidi dneska půjdeme úplně do posledního světa, kde musíme zachránit křupavý krab. Křupavýho kraba? Já nevím, jak to mám skloňovat. No to je jedno, tak či tak dneska lidi budeme muset zachránit kompletně celou restauraci. Já se trošku bojím toho, že vůbec totálně nevím, jak tu velkou bublinu přetáhnem kompletně přes celý ten barák. Ale jsem docela dost zvědavý, jako co to v podstatě bude za svět, protože doposud jsme měli furt jenom samý bizarní světy tečko a jako fakt nevím, jak pořešíme celý kompletně tady ten barák. Pokud se vám bude video líbit, hodně samozřejmě lidi like jako vždycky, mrkněte se samozřejmě na merch, tě máte tak dole popisku videjka, nebo se mrkněte samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow. A jdem se rovnou do toho instantě vrhnout tím stylem, že si musíme jít na začátek pokecat samozřejmě s tou Kassandrou. But watch out, my darling. Your next journey will take you to a place where fun and fear have become one and the same. You'll have to go back to the amusement park called Glove World. Cože? My půjdeme do zábavního parku? Yay! We'll see about that. Your costume is almost complete, but to get you into Glove World, it's missing one more ingredient. The breath of a pufferfish. Co? Maybe Mrs. Počkejte, ten skin jsme měli už. After all, she is a teacher. Je učitelka, no. Počkej, já teďko trošku nechápu. Pediment. Já teďko trošku nechápu z toho důvodu, že v podstatě ten skin jsme měli úplně totálně na začátku. Víte sami? Jo, to ten jsme měli a jo, to je kostým na to, aby jsme teda mohli teda samozřejmě jít nějakého teda do Glove Worldu, což je teda ten nový svět, ten zábavní park. Ale vidíte sami, tady máme ještě teda dva ty skiny, tak co za rozhodovej, co se teda teďko bude dít dál. Kde je vůbec ten portál? Ten portál je tamhle nahoře teda? Dobře, tak počkej, já si mám říct pokecat teda právě s tou paní Rybovou. Ježíš Maria, dejte mi pokoj, kašlu na ně, bojovat teďko tady s nima nebudu. Paní Rybová se teda nachází někde teda tady, tak já doufám, že teda nebude naštvaná. Ježišma, co se tady děje? Prej hlavně, že ne SpongeBob, aby jí pomáhal. Sakra, tady jsou všude ty jellyfishky, takže my se musíme samozřejmě nejdřív zbavit těch jellyfishek, musíme samozřejmě nějak jako pochytat a potom jí teda budu muset nějak teda nejspíš pomoct. No, kde ty jellyfishky teda samozřejmě máme? Všude jsou tady samozřejmě všude je tady láva, což teda ne, že ne, ale moc docela rád jako nevidím, to není moc jako dobrý, jinak, jo, počkej, můžu jít teď tím směrem? A můžu jít tím směrem, jestli mi nebyl jistý, jestli to takhle zničíme. Už mám 3 z 8, takže zatím se mi to celkem jako jde. Počkej, johle, pojď sem. Znič... Ne, ne, ne. Musel spadnout do té lávy, že jo? Takže já musím úplně se kompletně od začátku tam prostě nějak teda jako naskákat tady přes ten kámen a dojedem teda, nebo pojedem teda teďko z druhé strany, jo? Mám teda 3 z 8, tady máme teda další, ne, pohaž se, nic takovýho, prosím tě, dojdi k ní, tak. No tak, mám jí super. Tamhle koukám další jellyfishka, ale já si počkám. Já půjdu nejdřív momentálně teda sem. Myslím tě, dismount. Ano, to jsem chtěl dělat. Tak, jedna, super, teď máme teda rovnou druhou, děkuju. A teď musíme teda ještě najít teda dvě. Ale problém je, že já tady teda vidím jenom jednu. Tak já teda teďko nevím, jak to jako uděláme. Kde je ta poslední? Kde je tamhle nahoře, WTF? Jak se mám dostat tam nahoru? Můžete mi to vysvětlit, já třeba vůbec jako nevím jak. A mě teďko jsem dostal dokonce i nějaký avart a já vůbec totálně jako nevím za co, jo. To by mě jaký celkem zajímalo, protože... Počkej, tudy bychom možná mohli, ano. Hele, já musím jít tamhle tudy jako nahoru. Než jít takhle, šup, tudy, jasně, přes tyhle ty kytky podělaný. Tak a teďko jsem, ježišmarja, bum, mám to. Yes, a konečně se mi tam teda spavnula nějaká věc, po který teda můžeme vyskočit teda nahoru a zachránit tu paní Rybovou. Tak doufám, že se nám to podaří. Jdem na ní! Počkej, o to nefunguje. Já mám musí tamhle, aha, počkej. Tak sem, dobrý, přeskoč tady, tady, tamhle nahoru a jsme kompletně nahoře, paní Rybová! Gíl.
Wow, that was fantastic, Mrs. Puff. Could you do that again, please? I most certainly won't. Oh, please, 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 please. Huh? Good luck, SpongeBob. Don't mess this up. Don't worry, Mrs. Puff. We have this under control. Mrs. Puff sure must have fun doing this all the time. Am I right, Patrick? Agent Poor Bearer calling for best friend support. Over. Patrick. Game over. First, I lost Bikini Bottom, and now I've lost my best friend. Loser! No, I can't lose as long as I keep trying. I'm gonna find Patrick, and together we will bring Bikini Bottom back to normal. Jo, tak to teďko je teda pěkně odvázané, úplně rozhodnutý, že to prostě chce dát dohromady. Dobrý, ale teda, co tady mám teda dělat v tom světě? Počkej, toto si samozřejmě určitě beru. Děkuji, ty mu krásně jako nějaký asi ty perly, no, furt mu říkám, že jsou perly, tyhle ty bubliny. No a co teď tady? To tady teda, vypadá to tady teda jako velmi zajímavě teda v tom světě, ale nevím hlavně, kde se teda jako nachází zaprvé teda ten Patrik a tamhle, jak křipovej krab. To máme se tam dostat, tak to je docela jako daleko, tyjo. Slip yourself into the mission. Cože? Počkej, mám teda evidentně udělat něco tady, do tohohle jsem teda bouchnul. Ještě jednou. Nic to nedělá. To mělo něco dělat, ne? Hele, nevím, jdeme teda prostě dál, jdeme se teda dostat prostě za tím Patrikem a já doufám, že se fakt jako tam dostaneme, jo. Prostě půjdeme tím směrem, když tu krasty krab, jo. Máme se teda dostat do toho krastyho, kraba, no připomeného kraba a to je tamhle přímo před náma, takže snad se tam teda v rychlosti nějak teda dostanem, potom co teda samozřejmě dostanu ještě tohohle týpka. No, že se ho teda dostal, takže pojďme rovnou teda se dostat dál a schválně, jestli tam teda někde bude, jo. No, počkej, toto má být tunel lásky, ne tunel tý rukavice. Kde jsou tady jenom ty podělaný rukavice, taky trošku jako divný, no. Ale ještě jako uvidíme, jak to teda samozřejmě dopadne, ale prostě jsou. Je takový hrozně trošku divný, lidi, všimněte si toho, že na obrázkách jsou tady všude neustále jenom fotky Patrika s tou rukavicí, místo toho, aby tam byl teda SpongeBob. To je takový docela jako až creepy teda, ne, že ne, no. OK, uvidíme ještě, jak to dál samozřejmě dopadne. Pojďme teda se dostat tady tímhle tím směrem. Já tam teda nějak povyskáču, abych se teda dostal co nejrychleji dál, kurňa. Musím to zvládnout, lidi, neříkejte mi, že to prostě nezvládnu takhle tady to skákání. Ale šup, tudy, hop, hop a dostanu se na to, tak krása, teďko se prosím tě dostat k tomu druhýmu. A sem, tak stačí, pěkně. Tak, teďko tady tudy, super. Mám tady další ty, chci tě říct, že plavky a další ty spotky. Teďku mu to teda jako nepotřebuju. Přeskáčeme přes tyhle ty všechny lodičky a tahle ta lodička nás někam dostane, nádhera. Ona nás dostane, kam? Proč tady jsou sakra animáci zase, ježišmarja, no tak dejte mi pokoj. Pomalu, jestli se prostě snažím všechny tady teda samozřejmě nějak jako dostat, protože jsou všichni už tak mega potravní, že už to prostě ani jinak jako nejde. A jako snažím se kompletně nějak jako teda všechny jako dodělat, jo, takže držte mi lidi palce, jo. A dobrý, tamhle už je teda jako poslední týpek, takže to jsem možná mohl být na té straně a to už je jako ve finále se jako jedno. Bum. Nice, mám ho. Oh, počkej, než se odvíká teda další cesta, takže musíme skočit zase na lodičku, předpokládám. Musím tě dostat se na tu lodičku, takhle si mi. Super, tak rovnou teda můžeš skákat teda samozřejmě dopředu, směrem ku předu půjdeme. Ježiš, pana furt nejde se nějaký tyhle ty věci, jak mi tady teď něco říká, nějaký kraviny, já to teda vůbec jako neposlouchám, ale asi jsme už konečně venku. Hele jo, jsme venku, reach the end of the main street, takže máme se teda dostat teda nakonec nějaký tyhle ty hlavní cesty. Co to? WTF? Co se mi tady spavnulo? Co to je? To je nějaký baťoch? Reef blower? Počkej, to je nějaká nová zbraň? Cool, já můžu vysávat a potom zároveň teda i jakoby to házet. WTF, počkej, takže já takhle nasaju nějaký věci a potom můžu teda tím střílet, jo. Tak to je cool, pojď, střílej.
Jo, já jsem měl zničit tady tohleto, rozumím. Dobrý, takhle pohodička, já si tady nasaju nějaký věci a když tak se můžeme samozřejmě dostat někam dál. Ještě počkej, vysaj si tady toto, děkuju. Hej, to je cool, to se mi docela jako dost líbí, to mi hodně připomíná Luigi's Mansion 2, by the way. Počkej, já to ale musím teďko dropnout, kurňa, abych se teda mohl dostat dál. Kurňa, abych tohoto chtěl mít furt neustále při sobě, protože to je celkem sranda. A ne, jako co se rád dělat, jo, jako nemůžu to mít furt neustále jako při sobě, bohužel, no. Jasný, no, prostě neboj, Patriku, jdu prostě pro tebe. To bylo, kámo, úplně totálně jasný, že když tam spadne, nebo když tam vleze na ty dveře, takže prostě spadne dolů. Bohužel, ale SpongeBob byl zase úplně totálně tupej. No, taková ta normálka, že jo? Jak jinak, že jo? No nicméně, ale já teďko musím teda tady nasávat všechny možný nějaký ty věci. A potom teda, samozřejmě to teda musíme střelit přímo na tuhle tu sépy, nebo co to teda sakra je. Hele, počkej, tudy, tak se o to plní. Nice! Hele, polovina hápek je v hajzlu, takže ještě jednou vystřetáváme to. Ale je docela jako fajn, že v podstatě my jakoby můžeme neustále to po ní střídit. No, hele, ale je docela fajn to, že v podstatě mám po nás takhle střídit nějaký ty své sépě a já to prostě potom taky po ní prostě hodím, jo. Takže easy peasy, máme to hotový. Otevřeli se mi nějaký dveře, takže já teda tady tím spirtečkom teďko půjdu, tak doufám, že se mi to teda samozřejmě podaří, ale koukám, že teď to musím teda zase odhodit, takže jsem to odhodil a jdem teda se dostat konečně kam dál. Tady ten svět je sám o sobě strašně divný, lidi, jako já fakt jako čumím, kam jsme se to sakra jako teďko dostali, jako bez legace, jsem docela to zvědavý, co nás teď ještě jako všechno čeká, ale zatím jako v pohodě, by the way, něco tady teďko můžeme najít, tak já se rozkválně mrknu, jako, co se to tady teda jako nachází. Co je tady tohoto, to je něco s tím Patrikem? What the fuck? Jo, já musím do něčeho evidentně asi střílet, hele, šup, tam do toho střel. Tam je Patrik, to nic, vždycky do té rukavice evidentně musím střelit. Prostě jen nesmím střelit do toho Patrika, nic víc, jo, zatím se mi to celkem jako daří, že zatím v pohodě, jo, zatím úplně totálně v pohodě, to dávám, tady ještě rukavice jedna. Ještě pár těch rukavic musíme takhle trefit, šup, musíme to prostě stihnout do těch nějakých 15 sekund ještě. Dělej, kámo, já ti říkám, že ty to zvládneš, děkej vše, Patrik, kurňa, dobrý. Jo, trefil jsem to, dal jsem to, jo, dobrý. Máme 4 sekundy, jedna, druhá, dobrý, mám to, dal jsem to. Co já zde dostanu? Oh, dublon, pěkně, děkuji. Dobré, pojďme pokračovat teda samozřejmě dál. Mám tady zase tady tohoto týpka, který furt neustále teda po mně jako hází nějaký věci, ale já jsem ho chytil. Cool, teď jsem teďko nečekal, že ho chytíme. A dobrý, no tak teď pro nic. A počkej, dobrý jednou. Pojď sem. Ho to plněm, díky. Tady za rohem, jim koukám, že ten mazlíček od toho planktona, o kterém jste mi teda jako lidi říkali, že když tak to je mazlíček od planktona, i když já ho teda vůbec jako totálně neznám. Wow, počkej, co se to tady sakra, já ti musím prolítnout, to si děláte ze mě legraci, ne? No tak tohle to nedopadne, dobře ti říkám. Ježiš, běž, ještě, už jsme skoro na konci, jsme tam, dobrý, ok, tak pojďme teda tady takhle nahoru, vyskoč tamhle, kámo, mi přijde, ten svět je nějaký extrémně krátký, nepřijde vám, počkej, schválně, my jsme skoro fakt úplně na konci, to si děláte ze mě legraci, no tak teď se mega zvědavej, jak to dál teda bude celkově pokračovat, protože jestli za jeden, za jedno videjko uděláme kompletně celý svět, tak budu docela dost překvapený. Protože tamhle nahoře už se nachází teda křupavý krab, takže já teďko bez legrace nevím, co se teda bude dít dál. To mi neříkej, že vlastně budeme tohoto už mít teďko hotový. Já ještě nechci končit SpongeBoba. Ale počkej, přeskoč tady takhle nahoru. Dobrý, teď máme trampolínu, tak vyskoč na trampošku. No a jsme tady, lidi. Ano. No, pěkně, ale já doufám, že ten Patrik teď taky bude. It's not what it looks like. He forces me to take best friends pictures. Oh, don't worry, buddy. Help has arrived. I'm your biggest fan in the whole world. Could you please give me a thumbs up? And anything for a fan. Well, in that case, how about letting Patrick go? No. Ever since you threw Bikini Bottom into utter cosmic chaos, all visitors have vanished from this once beautiful oasis of fun.
and with them, their adoration for me. Do you know what becomes of a glove without love? I'm gonna go with G. Stop smothering him! It's time I realized even the best glove can be cold. I won't let that happen to you, Glovey Glove. Hej, neříkej mi, že teďko tady budu mít boss battle právě tady s touhletou rukavicí, nebo zatím to teda tak jako fakt jako na to vypadá, že defeat Glovey Glove, takže ano, je to v podstatě takový jakoby boss battle. Takže pojďme se na to instantně teda takhle vrhnout, tady to bohužel já jsem na začátek teda krásně jakoby umřel, protože, ježišmarja, co to po mě furt dostává střílí, protože jsem jaksi trošičku, no, to netrefil, no, počkej. Sem nesmím. To tak teďko ten boss battle bude možná jako trošičku těžší, protože jako zakat se moc jako teďko nevím, co všechno tady teda jako máme dělat, ale koukám, já se nejdřív musím teda dostat tamhle nahoru a abych prostě získal tady to zařízení, že jo. Takže teďko ho teda mám a já teda jedu samozřejmě všechny tady takhle vysávat, tak doufám, že teda se mi to nějak takhle podaří. Že já potřebuji tady daleko víc, jo, počkej, mám to. Kam mám teďko jít? Mám teda takhle tamhle nahoru. Tak, a eredničku. Nice! Takže teď jsem úplně totálně někde jinde, takže počkej, já dostanu se sem, ano, prosím tě, přeskákej, ne, počkej. Nejdřív je musíš dostat, vyni se tomu! Tohá je. Kámo, musíš to dát, neříkej mi, že to prostě nedáš, takže šuble, teď ty dostaň. Hele, šup, tref je. Nice. Ježišpana, zase ještě tenhle ten. Ten mi tady fakt totálně chyběl. Tohle úplně totálně nejvíc se snažím z té herní série, protože je strašně zpomalený. To prostě nedáváš. No. Já budu zabil taky. Wow. Tak to bych třeba nečekal, že ho normálně sám on zabije, jo. Pak bych to totálně nečekal, že já když normálně takhle tady budu kolem něj skákat, tak on normálně bude střílet sám, tak to je cool, ono to zabijí taky, tak to jsem mega rád. Tak dobrý, počkej, já se mám teda dostatečku tamhle tím směrem, tak já tam teda jenom v rychlosti naskočím, ale šup, naskoč na to, dostane se teďko mu dáčko sem, teďko seskoč, pojď sem, seber tamhle tu nasávačku zase, ne, já jsem spadnul. S tím tím jsem chtěl říct, že si hrozně moc připadám jako má nějaký Ghostbuster prostě z toho filmu, že jo. No, na féra prostě jako nasávač. Říká se, dělej, kam už máš zase jenom dvě hápka. Prostě já jsem teďko mám teďko zase umřel, tak jako. No tak, kámo. No tak, hele, prosím tě, vem si tohleto, děkuju, Runo, vysaj, všechny tady, co po tobě jdou, šup, pojď sem, nasaj ho. No tak. Počkej, jo, já mám vlastně plno. Wait. Tak počkej, já se musím se dostat, pomtej teda na tohleto. Bum! A eredničku! Kolik vlastně ještě potřebuji? Už koukám, jenom jeden hit mu musíme dát a ta ryba jsem chtěl říct, dement, ta rukavice je zničená. Takže já si myslím, že to dáme úplně totálně v pohodě, že bychom to měli zvládnout. Jinak kam se mám ale teďko dostat? Tady místečko není. Počkej, tak já, co to je? Hele, on se to portlou, mám dát sem a mě to zase portlou úplně totálně jako jinam, takže počkej, dostaň se sem, seber si tohoto zařízení, nasaj to a musíš prostě teďko počkat, než se tady teda evidentně asi spavne ještě nějaká teda ta další věcička, jo? Počkej, on to vlastně musí po mně hodit, jo? Tak, nasaj to a rednička, máme to. It's just hard to see your childhood heroes hit rock bottom. Don't worry, Patrick. I have something with me that can cheer up our friend. A Squidward action figure? Even better! You have a world of friends! You're right. I have a world of friends. They all adore my fixed smile and my haunting blank stare. Thank you. I always knew you'd come for me, SpongeBob. I will never leave you out of my sight ever again, Patrick. You're my best friend ever. Don't worry, Glovey Glove. I'll get Bikini Bottom back to normal and get lots of visitors back into Glove World to love you just like we do.
SpongeBob? To si děláš legraci, takže my jsme to fakt dneska dodělali? Já teďko bez legrace nevím, co teda budeme dělat dál, jestli tady ještě budou nějaký další levely? To mi neříkej, že nebudou, ne? We've gotten reports from multiple sources with the same megalomaniacal voice that you are responsible for all this trash around the Krusty Krab and the Chum Bucket. Cože? You either pick it up or you pick jail. Whoa, I don't know where all this trash came from, but I do love to pick things up. Plus, it'll give me a chance to work with Bikini Bottom's finest, the Garbage Men. Sign me up! Cože? Počkej, já teď mám minutu a půl na to, abych sebral kompletně všechno, nějaký tady to smetí. A uklidil to tady, jo, mi chci říct. No doha je. To dopadlo docela, podle mě docela jako blbě. No tak pojďme se do toho vrhnout. Počkej, já to mám teda jako naházet teďkom dátko sem tady nahoru. A mám to tam teda jako naházet tady do tohohle, jo, mi chci říct, jo. Počkej, díky, to nefunguje. Kam to mám dát? Jo, počkej, ne, já už to vidím. Aha, já jsem dement. Tyhle ty krabice musím momentálně teda hodit, mám tady takhle nahoru. A ty koule mám hodit právě tamhle nahoru. Takže počkej, dostaň se sem, hoď to tam, tak, super, hodí se to tam? Ne, to já musím vyskočit jako nahoru na to? Ježišma, tak to bude ještě velký chaos, prosím tě, hoď to tady jako na to a já se tam potom vyskočím a nějak to teda dáme dohromady. Já jenom doufám, že tohle to smetí, teda jako všechno nějak teda jako vyhodíme do toho času, protože už mám na to jenom 30 sekund. Ty kráso tohoto kámo není moc dobrý, myslím si, že to moc jako trošičku jako nestíhám. Hele, poslední tady mám teda kouli, takže pojďme se teďko dostat sem, říkaj, vyskoč tam nahoru, tak seber to, hoď to tam do toho, mám to? Yes! Time to take this trash where it belongs. Máme to teda hotový a teď si máme teda zpětně, máme si teda ještě teďko pokecat s tou Kassandrou. Ale to si lidi necháme až na příště, protože příště už nás čeká poslední díl. Jsem docela zvědavý, jak se celá tahle ta hra úplně kompletně završí. Uvidíme se lidi příštího posledního dílu a zatím si mějte. Čus.